Druhá část se budeme, nebo ve druhé části se budu věnovat Malbeku z Chile a z Lidlu, který jsem koupil nedávno. Myslím si, že tam byla ještě jedna varianta. Teď myslím si, že to bylo Carmenere s nějakou šelmou na etiketě. To jsem tam neviděl. Viděl jsem tam teďka tenhle Malbec Limited Edition. Valle del Rapel, Chile 2015, suché odrůda, je to Malbec. To je chilské víno z nějaké značky, evidentní, ale vím, že ze zkušenosti, že Lidl prodává celkem slušný vína za dobrou cenu a má na to prostě čuch. Takže zkusil jsem tento Malbec, stál 150 korun, posledně ze 160, asi 169. Zajímavá vůně, určitě příjemná, hodně ovocná. Prostě nový svět. Barva je taková rubínová až granátová. Ve vůni, jak říkám, krásně ovocný, připomíná mi to třešňovo, ostružnový, nějakou zavařeninu nebo povidla, marmeládu. Krásná ovocná vůně, opravdu jak prostě ovocný koláč. Taková borůvky hodně cítím. Borůvky, třešně, ostružiny. A nějaká ta malina k tomu. Přesně jako cítím prostě z koláčů. Pěkný, moc pěkná vůně. A v chuti k tomu trošičku jinak. V chuti bych řekl, že v podstatě dostávám skoro to samé jako ve vůni, akorát přidává se k tomu trošku, nebo v mém případě bych řekl, že to trošku kazí kyselinka, která je poměrně vyšší. Je to 2015. Řekl bych, že ty 3 roky v té láhvi by si to ještě zasloužilo. Prostě si myslím, že by to víno potřebovalo ještě trošičku dozrát. Myslím si, že ještě moc kyselý. Nevím, jestli by mu to pomohlo. Každopádně je to pro mě taková asi jediná vada na tom víně. Další věci, co by mu pomohly určitě, kdyby bylo jemnější a kdyby ty tří sloviny byly pro mě znatelnější, protože mám radši silnější tří sloviny. Tady teda jsou taky cítit, ale nějak mi prostě nevynikají z toho vína. Trošku bych řekl silnější alkoholově, i v té vůni to prostě trošku pálí. 13,5 volume, což je dost. Ten charakter vína se zdá prostě takový plnější, určitě fakt, když chcete zkusit Malbec za 150 korun, myslím si, že je to perfektní volba, že se nemůžete prostě splíst. Vadí mi tam taky kyselinka, jinak prostě krásná ovocná vůně, jak jsem říkal. A stejně jako ve vůni borůvky, ostružiny a třešně, možná višeň, něco takového. Takže jo. Mně se to víno určitě líbí. Jistým způsobem říkám, ta kyselinka, kdyby to víno trošku víc dozrálo, bylo by to pro mě lepší, ale určitě dám mu kolik? 83. To bude asi tak nějak, nevím. Tady u toho vína si nejsem úplně tak jistý, jak to mám udělat s hodnocením. U těchto vín zahraničních z Chile, z Argentiny samozřejmě by člověk čekal trošku víc, takový mohutnější tělo, méně té kyseliny, protože je známo, že tam je prostě víc sluníčka než u nás. Ale jde znát, že ta chuť je prostě taková plnější, dochuť už není taková zářivá, prostě jakože mňam, mňam, mňam. Ale fajn, no. Jako 83 bodů dám, ale není to něco, jako že bych se k tomu musel vracet. Určitě bych asi vyzkoušel zase nějaký jiný víno, protože jich je strašná spousta a je potřeba to prostě
všechno zkoušet. Takže tak. Tak na zdraví a mějte se fajn u dalšího dílu.